Takže čau lidi, já jsem Bot a vítám vás u dalšího videa. Tohle to je ze hry Chatbot, takže píše mi ahoj. Jsem napsal ahoj, jak se máš? Píše, dobře, byl jsem v práci, kde jsi byla ty? Já jsem kluk. Já jsem holka. Dobře. Super. Tak třeba co teď děláš? To seš jako na za to seš jako na záchodě. To seš jako na záchodě. Mě napíš, já mu napíšu, co teď děláš. Ale říká tak jinak. Jak se jmenuje? Jak se jmenuješ? Co mi odepíšeš? Dělej odepicuj. Tak dělej. Co píšeš? Miláček, ty? Já jsem Jaroslav. A to jsem já. Miláček. Napíše mu Miláček. Možná. Počkat. Hodím ještě čárku. Miláček. Možná. Miláček. Možná. Teď jsem napsal asi nějakou blbost, ale Jirka. Před chvílí si mě napsal, že se jmenuješ? Počkat, velký. Miláček. Před chvílí jsi mě napsal, že se jmenuješ Miláček. Řekla. A jo. A jo. Sorry. A jo, sorry. Přesně takhle.
Kámo, to už si zapl Ne. mobil. Mm. Nějakou ty nějakou. Změníme trošku téma, protože na otázku jo, přesně takhle se nedá odepsat, takže máš nějakou konzoli? A asi za chvíli to ukončíme vypičenou. Jo, teď tedy je přesně čas to zakončit. Tohle to poslední slovo já mu odepíšu. Čekat. A přesně tohleto slovo mu napíšu, protože tohleto je konec videa a uvidíme se u dalšího videa, takže ještě mu zapíšu a co odepíše. Dělaj. Až kým se to vlastně bavím, takže čau.